Pamatuju si na muže s měkkými zuby. Chodil ke mně v noci do pokoje a kousal mě. Kousnutí nebolela a nezanechávala otisky. Cítil jsem jen tlak. Když jsem poprvé uviděl jeho tvář, byl jsem zhrozený. Jeho oči byly jiné, místo 2 důlků měl 9. Byly shromážděné na jeho tváři a čele jako včelí plástev. 2 nahoře, 4 uprostřed a 3 dole. V důlcích nebyly oční bulvy. Zprostředka každé vyrůstalo jedno dlouhé, tenké tykadlo. Každé tykadlo se mu kývalo před obličejem jako dlouhá tráva ve větru. Když mě navštívil, nemohl jsem se hýbat ani křičet. Mohl jsem jen sledovat. Po týdnu návštěv a nevěření mých rodičů jsem si myslel, že spát se světlem ho zažene. Tu noc mě začal kousat do tváře. Muž se vždy pohyboval pomalu a opatrně. Každý pohyb vypadal vypočítaný a precizní. Nevěděl jsem, co dělá, ale on to bez pochyby věděl. Když se mi poprvé přiblížil k hlavě, viděl jsem jeho ústa. Stejně jako jeho oči, byly jiné než jakékoliv jsem kdy viděl. Měl 3 řady kulatých výrůstků vyruézajících z děr na jeho dásních. Vypadaly tak měkké, jak byly. Každý byl pokrytý jemnými chlupy. Připomínal mi tlustá těla můr. Otevřel mi ukazováčkem a palcem ústa, pak se přiblížil. Cítil jsem, jak se o mě otírají jeho tykadla, když tlačil svými horními zuby na mé dolní. Zavřel ústa kolem mojí brady, uzavírajíc v nich moji spodní čelist. Bylo to nepříjemné, ale nebolelo to. Muž tam zůstal 10 minut, postupně uvolňujíc tlak. Když mě navštívil naposledy, opakoval ty samé kroky. Když ale byla moje čelist v jeho ústech, tlačil víc než dřív. Jeho tykadla se narovnala a byla jako dráty. Jak se tlak zvyšoval, cítil jsem, jak jeho zuby praskají. Jeden po druhém tlustá hmyzí těla v jeho ústech podlehla tlaku a pokryla můj jazyk a dásně hustou, hořkou hmotou. Cítil jsem jeho jazyk, který dříve nikdy nepoužil, masírujíc mi pastu do dásní. Chtěl jsem zvracet, ale ani to jsem nemohl. Muž udělal to samé s mými horními zuby. Když odešel a já se mohl hýbat, běžel jsem do koupelny, pozvracel se a vyčistil si několikrát zuby. Už jsem muže nikdy neviděl. Už je to 25 let. Celý život mě trápily dentální potíže. Každá návštěva přinese horší zprávy. Zašlo to až do bodu, kdy se musím potýkat s nenávratnou ztrátou kosti. Nakonec mi vypadají zuby. Jejich kořeny se prostě rozpadají. Není to neobvyklé, ale je to vzácné u někoho v mém věku, kdo je jinak perfektně zdravý. Jako naschvál mi po mé poslední návštěvě zubaře vypadl první zub. Cítil jsem, jak se uvolňuje a zubař říkal, že to je otázka času. A další budou následovat. Objednal jsem se zase za 3 měsíce. Bylo to tak často, jak mi pojištění dovolilo. Začalo se mi uvolňovat víc zubů, když jsem na ně tlačil jazykem. Začal jsem přijímat svůj osud. Nedávno se v mojí rezignaci začaly objevovat záblesky strachu a nedůvěry. Zub, který mi vypadl, začal znovu narůstat. O něčem takovém jsem nikdy neslyšel, ale v prázdné jamce je vidět něco šedobílého. Když se toho dotknu jazykem, je to měkké. A cítím, jak se toho dotýká jazyk, jako by to mělo taky nervy. Snažím se nemyslet na muže v mém pokoji, ale to je nemožné. Ne, když mi každým dnem vypadává víc zubů. A obzvlášť, když mám u očí a čela několik bolavých míst, která jsou měkčí, než by měla být.